je vlastně takový chlapík v mém věku, který se rozvádí, který je takový sympatický, daří se mu v životě, v podnikání a velmi stojí o hlavní postavu, o Evu, kterou hraje Veronika Richtová. A i to tak jako vypadá, že to dobře dopadne, ale úplně to asi, nebo takhle dopadne to jinak, než by si možná diváci mysleli. Já jsem neměl tady nějakou jako úplně velikou roli, i když si myslím, že pro tu zápletku celkem významnou, ale těch počet dní pro mě nebyl zas až tak veliký, ale měl jsem radost třeba asi tu největší, že jsem zase mohl pracovat s Bisim, s Biserem Richtovým, s panem režisérem. Není to pochlebování, ale myslím si, že Bisi nedělá jako, že neudělá žádnou blbou věc, jo? Že prostě všechny ty jeho věci, které režíroval, měly nějaký smysl a byly nějakým způsobem kvalitní. To je jedna záruka. Pak je to dobře napsaný, druhá záruka. A netočíme jakoby v ateliérech, jo? Všechno se odehrává v reáliích, což si myslím, že taky jako dělá potom na toho diváka jako hodně. Vojtek se vydal na dráhu youtubera. Proč se k tomu rozhodl? Nějak mě to začalo bavit a protože se mi dařilo na Instagramu a protože točím si svoje nějaké videa a stříhám, tak jsem říkal, kurňa, já bych mohl být nejstarší youtuber ve střední Evropě. Tak jsem si zařadil YouTube kanál, už se to celkem jako rozrůstá i ta základna těch followerů. A dávám tam tak různý jako videa, tu právě třeba z natáčení, točil jsem jedno krásné video tady ze zákulisí, což si myslím, že lidi zajímá, nebo různé vlogy o cestování, různé, že jsem třeba nadšený elektromobilista, recenze elektromobilu a tak dále. Prostě bude to takový myšmaš mého života, ale baví mě to. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.